Dámy a pánové, dobrý den, my vás vítáme u dalšího zápasu s Whiteym a tentokrát mezi Ruskem a Francií. Dobrý den! Francie porazila Rusko a kurz byl 1,40 tuším, takže kdybyste si sadili 20 korun, tak vyhráte 800. Oh shit. A my se do toho pustíme. Překvapivý výsledek. Nikdo nečekal, že vyhraje Francie. Ano. A teďka obhajím Francii, zase vyhraju. Ty hejtlo, teď je zabiju. Morozov. S tebou vyrazím sklo normálně. Kovalčuk. Hrdí komunističtí bratry. Nezvi. Bič. Ovečkin se zmocňuje puku. Ovi. Na takové kličkování je potřeba talent. Je volný. Ani to nechtěl přihrát. 2 na 1. Teď je zboku Alexiň. Oh shit. Ne. A čupne. Já vůbec neznám ty jména francouzsky, mi hrozně divný jméno. Belamir. To je moje. Ne. Ty máš ten puk taky pořád. Oh, ty jsi takovej laker, tak to bych se úplně... Ty jsi taková... levná... Paní... Paní... kurtizána... společnice jsi. Ano. Jsem... jak... ty ta čínská, jak je to? Gejša. Gejša, ano. A jsi ruská gejša. To je ale pro gej, protože je gej a ša. Takže gejša. Sakra, nekrať mi furt ten puk, já ho taky chci. Ty. Ne, nechceš, věř mi. Papa, papa. Ten pro vyvolené. Ne, to byl papa. Oh, papa. Papa. Ne, on papa. Jau. Úplně nebo. Ještě to skytal. Ne, no tak chlap čafí. Cílí puk z místa vedle brány. No tak vůbec. Zapírov. Kotouč má Francie. Afinogenov, Maximos. Poslal puk soupeři. Ty vole. Kurjanov, Afigen... Ale no tak, chlapče, chlapče, chlapče. Cože? Ty máš problém. Že chci jít do umby. Že Francie neumí rád hokej. Počkej, já nedávám rány, já nedávám bomby. Počkej, cože, to nefunguje. Já jsem rozbitej. A koho to zajímá? To byla nevídaná rvačka. Jsem fucking Rusa. Jak se do toho opřel a vyšlo mu to. Ne. I kámo je vítězství. Ne. Ano, přišli jsme oba hráči. To vůbec. Že si ográs. Ne, já to mám pořád 5 hráčů, ale to co? Zničím to. Zabránil gol. Jo. Vážně. Francouz musím se obhájit, nebude. Já se sundám, to vidíš? Ne, chlapče, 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 nešaj na ten puk. Taký puk, ty jo, jsi ho dal bez puku. To bude za chvíli bude chvíli hlava u jednoho hráče. Popade Rusové. Ne. Vrací se za svou branku. No. Ale, no tak. Tady vůbec, já jsem řekl vůbec. Upadla ti helmová, chvala, zvedni si to, děláš bordel. Prosím tě, nepotřebuji helmu. Já si myslím, to je bezpečný že... sport tohle. Za jo, tak jo. Kde se vyráží jenom hráči má nejako pojď. Artuchy! Mám taková gorila vždycky vidí. Oh shit, mě volá Míra. Dobrý den, pane Míro. A máme tu hazování. Chcete říct něco divákům? Jo, tak já vás dám na mikro na rebráky. Povídej. No tak rozhodně bych chtěl říct, že jsem tady na tom šachovém táboře, že jo? Teď jsme sám, no, turnaj teda, ne táboře, ten byl až potom. No a dívali jsme se tu na hokej, že jo? A starší generace, to znamená takových nějakých těch 70+. No, oni už od těch 30 začínají. No, začínají už těch 30. Mají problém s naší hokejovou reprezentací. No ale já se nedivím, pane Míro. No já s ním mám taky problém docela. Hovno. No jasně, ale tak kurva jsem Čech, tak budu fandit český reprezentaci, ne? No tak samozřejmě.
Já budu fandit Francii. Tak ať si stoupnou sami na ten led, a Francie, Rusko, 2-1 prosím, Francie vyhrála na Rusko. Já vím, Francouzi porazili Rusáky. A teď, počkej, a teď to by začalo, a teď, co byste mi rád pověděl? Dámy a pánové, já jsem zpět a my můžeme pokračovat, pan Míra už dohovořil. Už se vykecal, tak můžeme hrát dál. Ano, už se vykecal. A Terezčenko zautočí, teď zautočí Gogorin, no, po Kalinin. Emelin, Terezčenko. Lenin. Lenin, bum. Artiofín. To je Artiofín, vždycky jaká gorila, tam přijede. Je vyloučen, za krosček. Artiofín, papad mozeček. Jak powerplay, jak powerplay, cože? Cože? Jsi krutno. Cože? Jo, Artíka. Hráče, on tři hráč, to není sranda. Jak to? Máš 4 jo? Kovalčuk! No, hrdý socialistický bratyně. Ovečkin. Já ti ukážu, jak se to hraje. Jo, vážně. Dostal ho Ovečkina. Jsem koukal, ty Rusáci tam mají úplně jiný hráč než ten minulý rok. Tam fakt nemají skoro, tam není ani Artiuchin. Tam není gorila moc. Artiuchin tam byl myslím 2-10. Ty Lakare, jde se. Ty. S ničím, ty jo. Odinstaluju tě, Ardive, z tohle světa. Oh, fucking. To je tvůj ruský tým, co tvůj reprezentaci. Ne, co jsi to udělal, co jsi to provedl, dej to sem. Já kradu puky. Francouzi nejsou černý, než by černý kradli, ale to jsem vůbec nic nechtěl. Já vůbec nemám energii, oni už nemějí běhat. A co, ale kino? Proč tam ležíš, nešaj na to. Nevrač. Huet, sekrát, co to je za brankáře, huet. A co tady to, co, to nějaký hand zoom? Co to náhodní písmenka, ty si někdo hrnul na klávesnici, ty než to vymýšlíš. Artiuchin! Jsem říkal, že go. Takže... Dejte si pamlsky, máš jednu střelu, víš o tom? Oh shit, to... Počkej, to je jedno, zatím jsem to velice obhájil a... Jako zatím jo, zatím to drží. Kovalčuk, jdu proti Kovalčukovi, no tak to bude velice dramatické a hop. Je to moje. Jak to mohl vyhrát, víš? Bič. Třikrát se jsem chtěl tak pálit, tak mocně. Bomby. Já jsi debilní zebra. Není slyšel Stardy. Zebra. Francie se teď pokusí využít početní celu. Gorano. Já nemám rád zebry, protože rozhodčí je zebra. Ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formy. Artiuchin, papat mozečky. Papa. Ne. Lid Artíkovi. Artík si najede. Artík se nepřenastřílí. Artík se nejde trefí do brány. Artík si nechá nahrát. A čo to fakt zrůda, ty jaký šrek. Francie. Ne, můj hue. Artiuchin, papat mozek. Ahoj, musel hodit do hajznu. No, wait, did this? Oh. Zboží. Dej to sem. Puku se zmocňuje, Francie. Papa. Tvrdý konec. Puk si bere, Francie. No, papa, papa jede, papa střílí. Artiuchin. Papa, papa. Střílí puk na bránu. Tak to bylo velmi. Myslím, že by ti uletěla nohe, kdyby... Jako přijde o to Artiuchina, abych se věc nedělal. To je prvnit, co jsem udělal. Má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo. Co, pane, dokázal jsem jí obrátit, tak to je velmi smutný. Ovečky, oh shit, Kovalčuk. No tak to bylo fakt do brány. Celá zastavena před brankou. Ale jo, jako. Oh shit. To neznamená, že hraješ hokej. Akorát je potřeba jít do zóna, ne na led, takže. Já ho si zabil. Lelelelelelelele. Počkej, já se potřebuji podrbat koleno. Dobrý, jak se podrbe, já tím kradnu puk, tak ne. Okej. Lelelelelelele. Ještě tady mám problém s kabelem. Dostávají se do postavení mimo hru. Jakýho psa? Cože? Bude za chvíli ve hře. Ty zastřelím to tam. To je zase moje, že jo? Kdo by to čekal?
Cože, já jsem jel a najednou nejpuk nikde, víš co? Haha, Maximov Asafigan a ble ble. A... To jsou jména, to jsou jména. Jak se jmenuje? Offside. Cože? Offside. Cože? Ty jsi to vyříjit se? Radulov? Nějaký Radulov jde proti mě. Já ty své jména ani nečtu, protože oni nejsou učitel. Zinovie! Bachet! Bije! Desprosier, Tardif. To je Cardiff akorát, že je to Tardif. Takže je Tardif. Ty vole! Zinoviev prochází Radulov, napřahuje a střílí. A zatrapuje. A jen tak vytahuje brankář. Zničím. Afinogenov, Maximos. Já jsem to nepřijal dost. Hrává za Pír, za Ripov. Objíždí Maximus! Pokryl celou betonem. Maximus napřehuje a střílí! A Maximus neumí vůbec střílet hlavně! A ty neumíš žít? To je offside. Cože? To už domináže. No to je dobrý. Se sjíždějí na Kovalču. Meunier. Hazování vyhrává polské mužstvo. Ne, co to kradeš? Ty nejsi moc živej. Polska s pukem. Oni jsou živí, ale jenom běhat. Běhat, dobře. Zatím se s tím Ovečkinem vůbec nějak netrefil, tým nemůžu. A co? Je není Ovečkin slepej třeba. Cože? Co jsi to řek? Cože? Jak to, že mám počít, co jsem udělal? Cože? Ani nic jsem udělal, ale mám mít. Ne, ty hraje přesilovku. Ale ty jsi něco udělal, co jsi tam udělal? Nebyl jsem tě. Bez násilným, ty přesně zase zarazil tam tenis. Mantinelu a... Jedem! Přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Má bys chtěl jezdit? Za puké? Nikam. Musí jezdit tak ze strany všude, dokola. Víš Hardiuchina? No on... Jako byl Hardiuchin se nedá přelídnout, víš? Posílá puk dál! Zachytává celu! Ne! What is this? Oh shit! Francie! What is happening? Historie se opakuje! Ne, to není možné. Všechno je možný, když máš zvláštní jména, který jsem tak random vymyslel. Někdo složil náhodně písmenka a složil z toho jméno. Jako Artuchin to taky nemůže být normální jméno prostě. To je nějaký druh gorily určitě. No ale nechně vej. Nikdy. O, zvoní tyč. Je za brankou. No tak, chlapče. Obstáj. Ne, moje. Rusko má puk. Já bych měl obstáj, že bych. Druhý to vypadá, že Francie... Ty máš 4 střely a z toho máš 1 gol, ty mrkno. Připravují se na vazování. Ty se jdi léčit. Ale prosím tě, já aspoň nemám gorily v týmu. Na co? To je tvůj problém. Puk si bere, Francie. Dever, diví to. Okay. A máme tu offside. A hovno offside, ježiš, ty zabiju. Co? Hráči zaujali pozice a... Anderson, konečně nějaký normální jméno, to ani není Francouz určitě. Posílá puk dál. Ne. Ježiš, ty Rusáci ten gol museli dát, ale oni to neumějí přece, jsem zapomněl. Oni neumějí hrát hokej. Ještě Francie to je úplně natrhne. No tak už gol nějakej, Rusáku debilní. Jo, lehnu si na puk, ten nejčí svek teďka, huet. Zabitý, já chci se taky jmenovat. Chudí dává signál pro vazování. A jak se chcete jmenovat? Hugo to. Hugo ti nepřijde, jo? No tak. Dej to zem! Aaaa, pomoc! Ne. Pal to tam, bomby! Eeeeeej! Si děláte srandu. No, Francie opravdu ukazuje svůj dnešní výkon ještě znovu. V obraně, budou se muset pustit do intenzivnější útoku. Není chyba v obraně! Cože? Obrana je dobrá! Asi to bude nějaká chyba, Ardive, jaký problém tam bude. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem a tenhle hráč to opravdu umí. Ještě jeden první, Ardive, tak počkej. Zase offside, cože?
ještě hokejku mu si bereš, cože? A už se hrát. Máme to uhazováno. Ještě to nejde tím ruskem. Petr, jo. Čorko, cože, vrať mi ten půl. Jí, já. Jak, jaký zase Vilf? Žádný vylučení, ty zebrojde. Víš, jako nevím, odjel brankář, tak z prdele pryč. Stojí sám před brankou, bude vyloučen, za hákování. Jo, hákování, jo, můžu hákovat, to je nějaký kapr znova tady. Francie má za sebou všichni. Jednu úspěšnou přeslovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Jeden na jednoho. Oh. Jo, tak už to vypadá jako, jako dnešní zápas a teďka bych se neměl střílet vůbec. Trenér? On trénuje všichni týmy vlastně. YOLO. Ne, ty jsi mi zkazil gól! Arčukan se ti pomstí! Arčukan se pomstí všem! Po jenom pokud se nejedná krát nebo třikrát bude hrozně. Koho zase chceš vylučovat, ty debilní idiote filmované. Za co udělal zase? No jo. Jo. No a ty žajzlu asi. Vy ti hráči, jde. Francie má puk pod kontrolou. Celé puk. Neproč. Vůbec. Vůbec. Jo, večky. Co? Kapky letěl ovečky. Pokažená kombinace. Nech mě bejt, ty homosexuální Frantíku. Bože. Ovečkin. Mám sexy přízvuk. Co? Ovečkin. Je volný. Ano to. Viděl kotouč. Umře. Vystřel, bože. Já tě zabiju, já tě zhákuju. Bylo takový háky, že bude. Zap to, zruš to. Zruš tomu rodinu. Rychlá střela zleva. Puk si bere. Francie opět stílí. Neohrožně zastavil tu střelu. Ale jeď. Jeden na jednoho. Má volnou cestu. Je volný. Pálí na bránu. Ty stojíš v té bráně a stejně ho nedáš. Prostě hraj už. Další rána. Artíku. Arťuchine, já ti věřím, pojď. To si děláš, prděl, to si děláš, pojď sem. Puku se zmocňuje, Francie. Dej to sem. No tak to ani hovno. Dává tvrdou ránu. No tak. Nasadil, teď to vypadá na trochu dražší jednání. Opravdu, jsem tady si konev, to je tak konev. Já budu proti konvi. Ty s bombím, ty. Jak se krej, já si si krej. Nechceš, eskem. Krej se! Sabo je to. Umře, umře. France, asi hlavní věc, to nebude to maskovat. Než se pustil do rvačky. To určitě, tentokrát mu to nevyšlo. Příště to rozmyslil, hajzlo. Jednou tě zabiju. Než tam toho gola ještě vlepím, počkej. Na ty Rusáci jsou nějaký gorily, ale... Se opět začíná. My Frantíce jsme líp hledat, hrajeme hokej, víš co, víš já. Povalču, vyhrává hazování. Stojí sám před brankou. Brankář bere štěl... Ej! Brankář pstvo, když tam máš gorily, cože? Řekl ne. A tak to, to je alternativní realita. Času ještě trochu. Jak by to vypadalo, kdyby Rusáci dali normálně dneska. Flair, protože co au, já chci taky takhle narážet, to neumím. Pojď sem. Ten vody dvě, že byl Kovalčuk. Hazování vyhrává Rusko. A tady je Morozov, kterému se zatím podařilo dvakrát vystřelit na branku. Trocha kličkování Fleryho. Zapirov? Chci vidět góla, jak ti tam spadne, když se mi to povede? Je volný, tak ne. Pálí na bránu. Tak jako ta brána tam byla. Srdíčko jsi tam dal do toho. Ty umřeš, do toho dám srdíčko, do tvojí smrti. Je za brankou. No. A jde sám na bránu, skoro sám. Dva na jednoho, střílí puk na bránu. Ovečkin. Ruska má puk a nehodlá se v útočném pásmu jen tak zdát. Monstrum.
střelí tvrdou střelu. Yeah. Se zmocňuje kotouče. Ty divný, ty cap, divným jménem. Co všichni ty? Tardif. Byl složen k zemi. To je retardovaný Ardif. Já jsi dělal takovou výhodu, ty pruhovaný homouši. Au, oh, ty kráso, tak to bylo, jo, to byla jasný faul tohle. Co si myslíš, Ardive? Já jsem tam mohl palit takovou bombu. Si myslím, že už si nevystřelí. Dobře, tak možná jedna. Uvidíme, jestli se jim teď ten poměr podaří vylepšit. Rychlá střela na bránu, Arťuchin. To už si taky nevystřelí. Proto tam nikdo není. Všichni stojíte před bránou jako homouši. Homosexuální frantická obrana. Tak to ženíčka tady, je to velice vyrovnaný zápas, až na to jsem 18 střílel ty 2-30krát. Nebreč. Ale, kdo tady vyhrál ještě před chvílí 2-0? Já jsem vyhrál celou dobu. Nechodíš v té bráně vůbec, ty. Tady je Ilja, kam to jinak mám hrát? Jako, do svojí brány třeba. Říká, že nemůžu jít k bráně, tak to nemůžu. Rousel, oni to hrajou sami, to je nějaký autopilot tohle. To nehraju já. Oh shit! Emelin, ty jste jak Hermelin, ty máš Hermelin týmu. Co běž? Puk získává Francie za brankou. Přes střed. Cílí puk, vůbec. Zblokovaná celá. Tým Francie. Ježe, už nemám ten. Přesilovku bez úspěchu. Z pěti pokusů v početní převaze mu vyšel zatím jediný. Mozek? A oh, shit. 2-1, rychlo palba, z místa před brankou. Je za brankou. Tým Ruska má puk. Ne! Oh shit, tak pojď kový. Rusáku, dej to tam! Ne! Lehni na to a nehejbej se, huete. Hele, ty mocný. Hráči se sjíždějí na vhazování. Pojď první, vidíš to na tý modrý, já ne, ale bude tam gol. Ne, on se netrfil, tak to je homo. Na to, že jsou ty Rusáci tak velký a prostorný, tak opravdu jsem žádný gol neviděl. Zdravě, vystřelil z místa před rankou. Berte to! Zbírá puk. Utrpěl náraz. Karulov! Já jsem to odpál, ten puk. Pojďte ještě s tím, než jedno vystřelit. Ne! Jo! Co to? No vystřelit možná jo, ale nebude to dobrá raz. A puk má Francie. Vůbec, jsi čaj, jdi do prdele, jdi do prdele. Ty, já jsem se tak jako hovoril, že to tam je. A taky, no takže, jdeme na nájezdy. Jestli nemám sprinty, tak jsem v hajzni. Enter, my lord. Tým Ruska bude mít první nájezd a už se připravuje. Vytahuje parádní zákrok. Všechno záleží na načasování. O vteřinu dřív nebo později a kotouče rázem v rance. Nabokov byl o kousek rychlejší než ten střelec. Ale do té brány aspoň dojedu já. Nejsem si jistý, jestli to bylo jednoduché, ale brankář se tak určitě tvářil. Tým Ruska teď bude střílet po druhé. Hodně záleží na tom, jak dobře. Yes, celou tentokrát kryje. Jakoby věděl, kam ten puk přesně poletí. Jo, jakobych věděl, kam ten puk přesně poletí. A to prostě... hlavně to nedá, ty vole. Nabokov vytahuje parádní zátor. Zabiju, já ti zadrostřím do brankářů na sračky. A kotouče rázem v brance. Ruska má před sebou své třetí střílení. Afinogero, no. Honí ty vole. Oh, taková tyč se zvonila, no tak. Jestli prohrají, dnes v noci se jistě nevyspí. Budu se, budeš muset oklepat a pustit to slavy, Arty. Se teď pokusí zvrátit patovou situaci. Nabokov byl o kousek rychlejší než ten střelec. Dobre. Nejsem si jistý, jestli to bylo jednoduché, ale brankář se tak určitě tvářil. Tým Ruska se znovu pokusí o vrátnou situaci. Hráči, kteří jdou. Brankář se snažil se čmohl, ale... Ty seš. Neměl to proti tomuto střelci vůbec také. Tým Francie se papa, papa. Pokud teď nebudu... Jo. Ne! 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 Dámy a pánové, je mi velice líto, ale... Sovětský svaz prostě musel vyhrát, protože to tak bylo žádáno.
Ale už konečně to vypadalo jako nějaký zápas z mojí strany, už se to možná trošku naučil. Doufám, že se vám tento zápas líbil, pokud ano, dejte like a odběr, pokud ne, dejte like a odběr a budeme se těšit do dalšího zápasu, tak si mějte a nashledanou. Hej, Huet! Huet! Huet je hvězda, kámo. A ty pedor. We'll be right back.